Morales, madre mía, Morales, madre mía, Morales, golazo, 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 golazo. Ahoj, vítejte u historicky prvního dílu Golaza, podcastu o španělském fotbale. Posluchače i diváky jim budu provázet já, Tomáš. A já, David. Věříme, že vás Golazo zaujme a budete se u jeho poslechu dobře bavit. O to nám jde především. Nový podcast najdete na všech tradičních platformách, v čele se Spotify, jen na zveřejnění na Google Podcast ještě musíme chvilku počkat, věřím, že již to bude brzy. Pokud raději sledujete video, tak také není problém, sledovat nás totiž můžete i na YouTube. Všechny potřebné odkazy najdete rovněž na webu golazopodcast.cz. No, formality máme, Dave, za sebou a protože Golazo bude vždy začínat krátkým výčtem zajímavých aktualit z uplynulého týdne, tak pojďme rovnou na ně. Tak začneme zápasem, který přilákal asi nejvíce diváků, nebo minimálně se o něm nejvíc mluvilo. Je to samozřejmě zápas Getafe s Barcelonou. Zápas skončil bezbrankovou remízou, vlastně o góly ani tak vůbec nešlo, ale to, co se tak řešilo, tak bylo hlavně, že v tom zápase byla spousta soubojů, spousta faulů i simulací, vlastně pořád se nehrálo. Četl jsem ve španělských médiích, že oni spočítali, že celkově se měl hrát vlastně 116 minut i s nastaveníma a z toho 60 minut nebyl míč ve hře, takže no, úplná šílenost. Ale on je to vlastně typický bordelás fotbal, ono totiž ve Španělsku je známé řečení, že když je něco más guaro que el fútbol de bordelás, což znamená, je něco ještě ošklivějšího než bordelásu fotbal. Takže ono je to tím vlastně vyhlášené, že trenér Getafe Luis Bordelás si na tohle potrpí a přináší mu to úspěchy. V prvním poločase vlastně oslabil Barcelonu červenou kartou Rafinha, ve druhém poločase dostal červenou i hráč Getafe Mata, pak dostal červenou i Xavi za vehementní protesty a taky trošičení čtvrtýho rozhodčího. Po zápase si právě Xavi hodně stěžoval na, ať už na rozhodčího nebo na herní styl soupeře, ale na tomu vlastně Bordelás odpověděl, že jsou to podle něj jenom výmluvy a hledá se nebo snaží se nějak zamaskovat to, že s takovým týmem nevyhrál. No, bylo to hodně propírané, asi ještě bude. To Real Madrid na rozdíl od Barcelony svůj první zápas zvládl, když vyhrál 2-0 na půdě Atletiku Bilbao. Ovšem i Carlo Ancelotti řeší obrovské problémy a obrovské potíže a to vinou zranění, protože bílý balet přišel během několika dnů v uplynulém týdnu o dva klíčové hráče. Shodně zranění předního skříženého vazu v koleni si přivodili brankář Thibaut Courtois a klíčový stoper Eder Militao a dost možná budou chybět celou sezonu, takže Real si musí poradit bez nich. Za Courtois se již přišla náhrada na roční hostování z Chelsea, přichází brankář Kepa. Co se týče náhrady za Militao, tak podle španělských médií to vypadá, že spíše Real reagovat nebude a bude věřit současnému kádru a věří, že se s tím poradí i tak. No, asi dostane ho velký prostor kapitán Nacho, konečně, který si zaslouží. Nicméně výborně do sezony vstoupil Betis, který porazil Villarreal na stádiu La Ceramica 2-1. Rozhodující gól a přitom William Jose až v 95. minutě. A Betis tak nějak navázal na tu minulou sezonu, kdy rád rozhodoval zápasy v nastavení. Hned 6 gólů střelil buď právě v nastaveném čase, nebo třeba v 88. 89. minutě, z toho 4x to byl vítězný gól. A od Betisu jsem vlastně tak nějak nevěděl, co čeká v téhle sezóně, protože ztratili kapitána Joaquina, který sice už tolik nehrál, ale určitě měl v týmu nadále velkou roli, zároveň nejlepšího hráče Sergio Canalese. Ale ten tým docela slušně posílili nakonec, i když to vypadalo s tím zaregistrováním všelijak. A v boji o poháry vlastně s přímým soupeřem si myslím, že dost důležité vítězství. Určitě, Betis se řídí známým heslem, že ideální je skoro a když už soupeř nemůže reagovat, proč dávat góly brzo, že jo? Aha. Každopádně nejenom Betis měl důvod k oslavám, ale svou premiérovou branku hned ve svém prvním historickém zápase v La Lize si připsali také tři hráči, takže i oni si určitě užili svou malou oslavu a byli to jednak tedy nejhvězdnější posila celého léta, kterou se stal Jude Bellingham, který přišel do Realu Madrid z Borussie Dortmund, když zvyšoval na 2-0 na půdě Bilba.
Poté se také ve svém prvním premiérovém startu v La Lize trefil teprve 19-letý Samu Omorodion z Granady. Jeho gól sice jenom nakonec mírnil porážku 1-3 na hřišti Atletika Madrid, ale určitě na něj nikdy nezapomene. A konečně je tu také Artem Dovbik, který přišel z Dnipra do Girony a jako střídající hráč hned gólem zařídil bod z horké půdy Realu Sociedad. No, jak si říkal, že Samu na ten gól nezapomene, tak myslím si, že ani my na něj nezapomeneme, protože to má být poměrně velký talent, takže já jsem na něj zvědavý, jak se mu nadále povede. A jestliže Betis odstartoval sezónu výborně, tak to určitě nemůže říct jejich městský rival Sevilla, od kterého byly také velké očekávání po vítězství v Evropské lize. Vlastně trenér José Luis Mendilibar měl k dispozici první sezónu, má k dispozici první sezónu s plnou kompletní s novým týmem a doma přivítal Valenci, která se loni třásla o sestup. Nakonec navíc ještě v létě ztratila několik hráčů, posily nějak zvlášť ten kádr neposílili, takže se čekalo nebo předpovídalo se, že by Sevilla asi měla poradit s Valenciou, ale nakonec se stal úplný opak, když Valencia šla do vedení, potom Sevilla vyrovnala, ale v 81. minutě si nechal Bardet červenou a v 88. minutě, vlastně 2 minuty před koncem, tak odchovanec Valencie Javi Guerra, myslím, že 19 let mám pocit, tak rozhodl na 2-1, takže Valencie nečekaně dobrý start a Sevilla si asi doufala, že začne lépe než tu minulou sezónu. Určitě. Od Valencie toho upřímně ani přes tu první hru v této sezóně příliš nečekám, ale třeba nás překvapí. Každopádně aktuality máme za sebou a můžeme jít na hlavní téma. Jelikož máme za sebou první kolo La Ligy i druhé nejvyšší španělské soutěže, hlavním tématem první epizody Golaza musí být právě velké změny ve španělských profesionálních ligách. Ty mají totiž od této sezony nejen nové sponzory a názvy, ale mění se toho spousta i pro fanoušky na stadionech či u televizí. Davide, určitě si o víkendu viděl hned několik zápasů, tak co tě zaujalo na první dobrou? Tak já bych určitě jako první věc řekl, že mám radost toho, že La Liga si konečně uvědomila, že ztrácí sledovanost a udělala ten krok k tomu, aby se snažila to nějak vyřešit a snažila najít nový fanoušky. Já jsem z těch změn zatím docela se mi to líbí a určitě si to pak ještě víc rozebereme. Hodně se mi třeba líbí a vlastně to, že fanoušci teď mají možnost slyšet, co říkají trenéři při té třeba přestávce na pití, což je docela hodně zajímavá změna a pro fanoušky si myslím, že to může být zajímavý náhled. A celkově ty grafické změny, tak na to samozřejmě si musím trošku zvykat. Já jsem takový typ, že moc nerad měním něco zajetýho, ale tohle má potenciál, si myslím, vypadá docela slušně, takže věřím, že se to chytne. Tak pojďme začít rovnou u těch grafických změn, kterých je opravdu hodně. Já musím říct, že také ve většině věcí bývám, zvlášť u fotbalu, trošku taková konzerva, nemám úplně rád právě změněná loga a jsem hodně zatížen na tu historii v tomhle směru. Ale tady to je po hodně dlouhé době případ, aspoň teda u mě, kdy opravdu od prvního zveřejnění jsem jako spokojený s tím, jak se La Liga proměňuje. Moc se mi líbí nové logo, ti, co sledují YouTube a jenom nás neposlouchají, tak ho teď můžou vidět. Myslím si, že to staré logo ještě opravdu s těmi barvami můžu mluvit i třeba z pozice novináře nebo někoho, kdo se s tím snažil pracovat. Opravdu hodně náročné s tímhle nějakým způsobem pracovat. Nové logo v tomhle směru o hodně čistší za mě a opravdu hezčí. Samozřejmě projevilo se to i do té zápasové grafiky. Vím, že tobě se třeba úplně tolik nelíbila ten detail té časomíry v tom přenosu. Je to tak, já jsem samozřejmě, je to spíš možná i trošku z nostalgie, ale kdo teďko vidí vlastně na YouTube ten třetí, což bylo někdy mám pocit zhruba léta 2010, dejme tomu až 2015, zhruba 2016, tak to za mě mi nejvíc jako evokuje tu La Ligu a ty zážitky z toho.
ale samozřejmě je to tím, jak je to nový. Já vím, že postupem času se na to zvyknu a přiznám, že graficky je to hezky udělaný, takže věřím, že to nebude trvat moc dlouho. Určitě. Samozřejmě tohle jsou, řekněme, takové ty drobnější změny, i když samozřejmě u loga to říct nejde, to budeme vídat všude, ale co se týče například ukazatele skóre, to není něco, z čeho by se měly dělat velké kauzy. Musíme ještě teda zmínit, že La Liga změnila název. Nově se první nejvyšší soutěž jmenuje La Liga EA Sports a druhá nejvyšší soutěž se jmenuje La Liga Hypermotion. Samozřejmě hráči her chápou, že hlavním sponzorem v tomto směru je právě společnost EA Sports, která vydává FIFU, i když teď už se to asi FIFA jmenovat nebude, že jo, je to tak? Jo, myslím, že teď by se to mělo právě jenom EA Sport, pokud se nepletu. A oni to vlastně vysvětlovali i tím, že nechtěli druhé lize dávat jenom nějaké názvy Skola Liga 2, ale chtěli, aby to mělo vlastní jméno, aby to na to byla kladena taky důležitost. Vybrali vlastně Hypermotion, což by měl být, pokud se nepletu, vlastně ten systém, který podporuje v té hře FIFA, nebo teda teď už EA, tak nějak ty pohyby hráčů, takže má to svoji unikátnost. EA vlastně se chce prosadit nejenom součástí videoher, ale i do reálného fotbalu, vybrala si k tomu La Ligu. Myslím si, že to je teď ideální spojení, protože budu říkat FIFA, asi jsou na to ještě všichni zvyklí, tak FIFA má samozřejmě ohromné množství fanoušků nebo hráčů a La Liga právě tyhle ty hráče a fanoušky potřebuje dostat k sobě, protože ten boj z Premier League teď prohrává na plné čáře a každá taková iniciativa může určitě pomoct. Já jsem i právě četl v těch oficiálních vyjádřeních, zase když se vrátím k té zápasové grafice a k tomu, jak vlastně uvidíme zápasy v televizi, že by chtěla La Liga to trošku přiblížit právě třeba videohrám nebo těm technologiím, co umějí ty videohry, aby právě nalákala ty mladé diváky, protože jak víme, tak v tomto směru je to samozřejmě velký problém zdaleka nejen La Ligy, měli jsme tu snahu o projekt Superligy, protože obecně prostě fotbal čelí mnohem větší konkurenci zábavy než dřív a zvlášť u mladých lidí je vidět, že sledovat jenom fotbal v televizi už jim často přijde prostě nuda a tak se ty ligy logicky snaží to nějakým způsobem oživit, jak můžou. Já musím říct, že co se mi moc líbí, je, jak se La Liga snaží, nebo hlavně asi to teprve uvidíme, zatím jsme viděli spíše náznaky, ale implementovat do těch přenosů data, protože jsou to samozřejmě moc zajímavé věci, když se potom někdy po zápase dočtete statistiku třeba expected goals nebo kolik měl jaký tým útoku, v jak konkrétní šanci měl ten hráč, jakoby kolik procent bylo na to, že opravdu dá gól, jaký to byl úhel a tak podobně. A La Liga se teďka vlastně snaží tyhle ty věci dát do přímo to stihnout v rámci toho přenosu. A to se mi moc líbí, protože je to jednoznačně oživení a zároveň to nijak nekazí ten samotný přenos. Je to prostě v rámci pauzy, kdy se zrovna chvíli nehraje, nabídne vám prostě zajímavý obrázek. Mně se to, jako musím říct, moc líbí. Jo, tady s tebou určitě souhlasím. Mně se nejvíc líbí to právě vypočítání, na kolik procent, kolikání to byla šance. Myslím si, že možná někdy fanouci budou trošku šílet, když jim grafika ukáže, že jejich hráč nedal 90% šanci, ale je to určitě zajímavá věc, jak vlastně nahlédnout do toho fotbalu trošku víc z hloubky a jak říkáš, nějak to nepřerušuje hru, je to v pauzách, takže za mě určitě skvělý krok a to samý vlastně i při přímém kopu bude vlastně nová grafika, která by měla ukazovat další zajímavý ty údaje, nejenom samotnou vzdálenost, ale taky o tom něco o hráči, třeba kam se dřív trefoval a podobně. Takže každý takovýhle krok, který se bude snažit dělat z toho fotbalu něco navíc, než jenom to kopání do míče, tak je super. Já ještě, když zůstanu u těch dat, tak
La Liga se vlastně v tomto směru spojila s Microsoftem a uvádí, že přidává až 50 nových věcí, které bude měřit. Zatím jsem neviděl vyloženě jako výpis všech těch věcí, takže z větší části se musíme nechat překvapit, ale třeba taková zajímavost, právě ta statistika expected goals, mělo by to být tak, že oni měří na stupnici logicky od 0 do 100, jak velká pravděpodobnost to byla, a ten údaj by měla režie dostat k dispozici už vlastně 30 vteřin po té samotné akci, takže opravdu by to mělo umožnit pracovat s tím velmi rychle a poskytnout těm fanouškům ty údaje ještě dřív, než vlastně zapomenou, že ta akce vůbec byla. Další věc, která mi přijde hodně zajímavá a jsem zvědavý, jak se s ní bude pracovat, protože to se přiznám, my natáčíme teďka samozřejmě po prvním kole, v tom jsem to až tolik nezachytil v těch zápasech, které jsem sledoval, tak to bude práce s různými heatmapy a takové ty, nevím teď přesně, jak to popsat, ale takové ty třeba linie, jak zrovna je postavená záloha toho a toho týmu, jak ten tým presuje nebo jak brání, jo, jak se tam ti hráči pohybují, tak i tohle by mělo být nějakým způsobem více zpracováno v rámci toho přenosu a nejenom prostě potom až v analýzách po utkání. Já si myslím, že jednou z nejzajímavějších věcí pro fanoušky, nebo nemálně ze svého pohledu, tak vím, že to je věc, která mě nejvíc zaujala, tak je právě to nahlédnutí do zákulisí. Teď kamery a mikrofony jsou vlastně při těch pauzách napětí, kterých je teď v létě ve Španělsku dost, takže můžete vlastně slyšet trenéry, co si říkají. Bylo třeba pro mě dost zajímavý při zápase Atletika s Granadou v pondělní dohrávce, tak vlastně Atletico vedlo v 2-1 v 75. minutě a Granada přitom hrála velice dobře na to, že je nováček. Jak vlastně známe všichni Simeoneho Atletico, tak bychom asi čekali nějaký defenzivnější pokyny, ale vlastně Diego Simeone je tam celou tu pauzu nabádal, ať nepřestanou hrát, ať se snaží nadále útočit, ať předají další gól, udělal tam pokyny, kdo se má kam roztahovat. Nakonec to vyšlo, nakonec Atletico v 95. minutě, myslím, ještě Jorente dal na 3-1. To samé bylo zajímavé vlastně na straně Granady, kde vlastně úplně probíhala taková až skoro kamarádská diskuze mezi hráči a trenérem o tom, jak mají bránit, jak mají napadat Azpilicuetu, takže za mě určitě super věc a má tam být vlastně i náhled do šatny další novinkou, kterou už teda úplně nevím, jestli bude úplně hráčům se líbit, ale jsou to poločasové rozhovory, ať už před odchodem do kabiny, nebo někdo dělá rozhovor i po vlastně příchodu z kabiny před poločasem. A myslím si, že tam ten hráč úplně nemá moc co říct, protože je vlastně v emocích, pořádně vlastně chce už vlastně si jít odpočinout do kabiny. Teď jsem viděl právě rozhovor s Moratou, který tak nějak popisoval v Cukuletu, co se vlastně na řeči stalo. Trošku mi to připomínalo legendární rozhovor Kamila Vacka ze Sparty. My ten gol dáme, nebojte se. Takže nevím, jestli se tohle hráč bude líbit, ale ta snaha je určitě skvělá. No, nejenom hráčům, víme, že se to nelíbí minimálně jednomu klubu. Není to oficiální informace, ale podle těch zákulisních informací byl jediným klubem, který byl právě proti těmto změnám nebo novinkám, co si popsal, to znamená audio během těch pauz napětí, větší náhled do šatny na poločasové rozhovory, Real Madrid, kterému se to z nějakého důvodu nelíbilo. Jeden tým se hlasování zdržel a jinak zbytek týmu byl pro. Ono to samozřejmě asi logicky, to si řekněme na rovinu, souvisí s tím, že La Liga potřebuje nutně peníze a potřebuje více peněz za TV práva a za sponsoring a všechno ostatní. A asi jediným klubem, který ty peníze zase tolik nepotřebuje, nebo jsou to pro něj, řekněme, drobné, je právě Real Madrid. Takže ten může třeba více hrát na to, že si bude hlídat nějaké soukromí, že se mu třeba tohle nelíbí. Já musím upřímně říct z pohledu hráče, z pohledu trenéra, že taky třeba ty náhledy do šaten jsou pro mě trošku kontroverzní téma, protože chápu tu snahu přiblížit to fanouškům. Neříkám, že se na to nepodívám, jo, mám rád některé dokumenty na Amazonu například z fotbalového prostředí, ale zároveň si říkám, že ta kabina by furt měla svým způsobem zůstat posvátným místem. A samozřejmě je otázka, jak to bude fungovat, jestli to bude tak, že jim řeknou, hele, teď na minutu jsou tady kamery a potom na 15 minut, na 14 minut tam kamery stejně nebudou,
tak to stejně neuvidíme žádné jakoby upřímné věci a moc do toho zákulisí nenahlédneme. Bude to podle mě podobně, jako to třeba funguje dneska v hokeji, kde nám dá televize záběr na 10-15 vteřin ze šatny a my vidíme akorát hráče, jak tam sedí a maximálně tak jako řeknou, pojďme ho šijedem a oblíkají se akorát. Jo? Takže to si myslím, že stejně toho moc nenabídne. Ale říkám, naprosto rozumím těm zbylým týmům, že oni uvítají jakoukoliv novinku, změnu, která má potenciál přinést další peníze. No, nevím, jaký třeba ty máš na tohle názor. No, ono by to právě mělo být přímo i vykoupeno těmi penězi, jako všechno, ale co jsem se tak dočetl, tak právě La Liga nabídla těm týmům, kteří na to přistoupí, tak nějaké procenta z těch práv televizních. Ty už, jak jsi zmínil, tak zrovna Real je v kondiční nebo v finanční situaci na tom tak dobře, že tohle pro něj nehraje asi takovou roli. Má radši své soukromí, on si vlastně sám taky pak vydává svoje dokumenty, ale tam je rozdíl v tom, že tam si vydá jenom to, co chce. Takhle vlastně ty televize, ty hledají to samozřejmě to co nejvíc fanoušku bude zajímat. Jako na jednu stranu, když to beru z pohledu sebe, fanouška, tak mě to hodně zajímá. Přiznám se, že na Twitteru jsem to ještě přímo vyhledával. Když bych to bral z pozice hráče, trenéra, tam je to trošku jiný. Ale jak říkáš, myslím si, že to minimálně ze začátku bude tak, že tam budou ty záběry nic moc neříkající. Viděl jsem třeba vlastně záběr z kabiny Barcelony, když hráči přicházeli z rozcvičky a vlastně jenom přišli do kabiny, nikdo nic neřekl, začali se převlíkat a po minutě to skončilo. Takže zatím nebylo úplně tolik záběrů, který by se asi La Liga představovala, ale myslím si, že do budoucna to má určitě nějaký potenciál. Teď si myslím, že to bylo trošku umocněné tím, že to bylo poprvé, takže i pro ty hráče to bylo takové netradiční, že na to nebyli třeba tolik zvyklí. Pak dejme tomu v polovině sezóny, až na to trošku zapomenou, že to tam je, tak tam si myslím, že uvidíme nějaký autentičtější záběry. Uvidíme, no, a protože když si vezmu, jak už dneska si ti hráči dávají pozor i na hřišti, protože kamery jsou všude, dávají si ruce před pusu a nedivím se jim, protože pak vidíme a španělská média tohle jedou hodně, to si nebudeme nic nalhávat, někdo jenom něco trošku řekne jinak, než jako by si někdo představoval a už je z toho kauza a už se jede. Tak mám pocit, že si na to budou dávat asi celkem velký pozor, ale samozřejmě emoce můžou udělat své. Každopádně, co bych ještě určitě zmínil jako velkou novinku nebo minimálně začátek snahy o velkou změnu, tak to je to, jak se La Liga chce chovat lépe k fanouškům hostujících týmů na stadionech. A pro mě je to strašně důležité téma, protože dlouhodobě kritizují španělskou soutěž za to, že vlastně hostující fanoušky tam mají ty kluby na stadionech často jako nějaký otravný hmyz, který tam musí mít jenom z povinnosti a vlastně ho tam jenom trpí. Místo toho, aby se snažili i těm hostujícím fanouškům vytvořit prostě důstojné prostředí a i za důstojnou cenu. To byl v minulé sezóně nebo v minulých sezónách velký problém, samozřejmě hlavně u těch větších klubů, že opravdu si řekli za lístky pro hostující fanoušky až stovky eur a ty částky byly nesmyslné a přitom ty místa byly většinou nahoře v rohu. Vyhlášený je samozřejmě hostující sektor Barcelony, kde opravdu vidíte na hřišti spíše tečky, ale i třeba na Realu Madrid jste v takové kleci prostě v rohu nahoře. Opravdu je to za mě nedůstojné prostředí a La Liga se rozhodla zatím alespoň, co se týče těch peněz, že trošku těm fanouškům hostů vyjde vstříc. Určitě skvělý krok, protože ve Španělsku víme všichni, jak je velký a tam to cestování na svůj klub vlastně je strašně nákladný. Vlaky jsou drahý, doprava je drahá, teď ještě k tomu platit stovky eur za lístek, teď často ještě někdy ubytování, když je to přes celé Španělsko. Takže opravdu není to úplně levná záležitost, vyjde to pomalu skoro pak jako malá dovolená, takže tahle ta iniciativa za mě určitě skvělá. Vlastně 15 týmů La Ligy tak se dohodlo, že hostujícímu týmu poskytne vždy minimálně 300 stupenek a za jednotnou maximální cenu 30 eur. Vlastně se můžeme podívat na týmy, které s tím souhlasily, tak je to Cádiz, Almeria, Sevilla, Betis, Valencia, Atletico Madrid, Girona,
Mallorca, Celta, Real Sociedad, Athletic Club, Granada, Las Palmas, Alaves a Barcelona. Zdrželo se nebo nesouhlasilo s tím pár týmů, mezi nimi Real Madrid, kde i mezi námi jsme se vlastně už o tom bavili, tak já jsem vlastně měl názor takový, že na jednu stranu je to škoda, je mi to líto, že zrovna Real se nesnaží jít vstříc, ale snažil jsem se pochopit tu situaci toho, že bude mít nový stadion, počítá, že vydělá na něm nějaké výdělky a ty ceny se opravdu pohybují na lístkách na domácí minimálně od 60-70 eur, takže teď dávat lístek za polovinu se mu úplně nechce, ale samozřejmě ty jsi na to měl trošku jiný názor. No, já samozřejmě na jednu stranu tenhle argument chápu, že někdo by mohl říct, tak domácí fanoušci tady platí nejméně 60-70 eur a hostující tu budou za 30, že to je vlastně jako znevýhodnění těch domácích v tu chvíli, ale za mě si myslím, že to tak není, protože ono se to těm fanouškům zase vrátí na těch venkovních zápasech. Jo, navíc spousta těch fanoušků domácího týmu má permanentku, kde to samozřejmě vychází levněji a v tomhle směru mě Real Madrid a i těch pár dalších klubů opravdu jako naštvalo, protože ta iniciativa je za mě jednoznačně správná a podle mého názoru se měli přidat všichni, aby dokázali, že jim opravdu na těch fanoušcích záleží. Chápu, nejsem naivní v tom, že fotbal je dneska hlavně biznis, ale pořád si myslím, že aspoň trochu té fotbalové kultury fanouškovské by v něm mělo zůstávat a měli by se tímto třeba evropské soutěže i odlišit od, řeknu například arabské ligy, která teď do toho sype šílené peníze a všichni tam chodí jenom kvůli těm penězům, není to prostě kvůli ničemu jinému, tak si myslím, že v té Evropě by to pořád mohlo být ještě i aspoň částečně o těch fanoušcích a pořád se bavíme o 300 lístcích na stadionu, který má přes 80 tisíc kapacitu, takže si myslím, že konkrétně Real Madrid se přidat měl a až ve mně to, že je mezi těmi kluby, který tu dohodu vlastně nepodepsal a doplatí na to i jeho fanoušci, protože samozřejmě logicky, když teď pojedou někam na výjezd fanoušci Realu Madrid, tak ten klub jim nedá ty lístky za tu cenu 30 eur, protože oni nejsou součástí té dohody. Jednoznačně, jako já s tím souhlasím, já jsem se snažil jenom hledat důvod vlastně, proč Real se k tomu nepřidal, ale určitě mi to taky zklamalo, přijde mi to jako skvělá iniciativa, která může přilákat hostující fanoušky na stadiony, ale taky zároveň doufám, že nezůstane jenom u slov, ale budou taky vidět nějaké činy, protože ono je jednu věc dát jenom lístky za 30 euro, je sice hezký, ale myslím si, že by byla potřeba i trošku větší kultivace toho hostujícího sektoru. Teď třeba v Česku se to povedlo díky vlastně klukům, co se o to snažili, tak se to hodně zlepšuje a to by bylo potřeba i ve Španělsku. Viděl jsem třeba teď vlastně na Civitas Metropolitano, jak si fanouci Granady přijel vlastně po roce se vrátili do La Ligy, přijel plný sektor na do Madridu, těšili se na první zápas a byli zahaleni vlastně v takovou sítí celou velkou, takže když jsem viděl jsem fotku z toho sektoru, tak je to hodně poškozený, vlastně ten výhled na ten fotbal není tak pak z toho takovej zážitek a přijde mi to hrozná škoda i vlastně když jsem viděl fotku z hlavní tribuny, jak krásný velký stadion a pak přes jeden sektor hozená síť, jak někde v zoo, tak to mi přijde úplně šílený. Takže to samý vím, že třeba na Villarealu nebo i na Barceloně, tak tam vlastně koukáte přes sklo, tak to mi přijde dost hrozný a doufám, že ta kultivace prostého prostředí proběhne i tímhle způsobem. Určitě, myslím si, že a je to to, o čem tady už přes 20 minut mluvíme, La Liga konečně po dlouhých letech udělala několik dobrých kroků a pro fanoušky a vypadá to, že si konečně uvědomila tu potřebu jít tomu trošku víc naproti, protože opravdu Premier League je finančně úplně někde jinde, do toho prostě vstoupila arabská soutěž, do toho je tady samozřejmě konkurence tradiční Bundesligy, Serie A i League One, takže La Liga nezíská ty fanoušky zadarmo a musí se snažit jim jít v tomto směru mnohem víc naproti a já věřím, že tohle jsou jenom první kroky k tomu, aby opravdu to prostředí celkově se zlepšovalo a kultivovalo. Samozřejmě pořád to bude
primárně o tom, co ti fanoušci uvidí na trávníku. To asi nikdy nebude jinak a ani by nemělo být jinak, pořád je to o tom samotném fotbalu. Tak se pojďme dostat i k tomu. Máme za sebou tedy, jak jsme už říkali párkrát, první kolo. Něco nám samozřejmě ukázalo, ale spíš bych se zaměřil na nějaké obecnější věci, lákadla, co by nás tuhle sezonu mohlo potkat. Jako tradičně máme v La Lize tři nováčky. Tím prvním je Deportivo Alaves, které, a to je podle mě velmi zajímavé, tak do La Ligy postoupilo gólem ve 130. minutě v playoff proti Levante. Takže opravdu veliké oslavy vypukly ve městě. Alaves má třetí nejstarší stadion ve Španělsku, který byl vlastně otevřen a pro veřejnost spuštěn již v roce 1924. Pojme necelých 20 000 fanoušků. Myslím si, že tam bude dobrá atmosféra a to se dá říct i o Granadě, ta je druhým nováčkem. Po Sevě a Betisu byla třetím andaluským týmem, který se do nejvyšší španělské soutěže v roce 1941 dostal. Rovněž Granada má stadion pro necelých 20 000 diváků. A v tomto směru největší stadion nabídne třetí nováček Las Palmas, kam se vleze více než 32 000 fanoušků a samozřejmě, jak víme, Las Palmas neleží přímo ve vnitrozemí Španělska nebo na tom Pirenejském poloostrově, ale dost mimo a myslím si, že pro hráče i fanoušky jde jednoznačně o klub, který se toho v sezóně nejvíce nacestuje. Určitě, tak myslím si, že mám pocit, Tomáš Pegár hrál v Las Palmas, pokud se nepletu, tak nebo vím, že byl někde právě takhle, co to je teď to přeskočíme. Každopádně z těch týmů tak nejvíc bych asi očekával od Granady, protože je to víceméně tradiční ligový celek a mají ten tým, myslím si, že poměrně dobře složený a mají hlavně výborné fanoušky na stadionu Los Carmenes, tak je vždycky vynikající atmosféra. Pokud se nebude je to 3 roky nebo 4 roky zpátky, tak dokonce si zahráli i Evropskou ligu, mám pocit, že se dostali až do čtvrtfinále, takže ta kvalita tam určitě je, hlad po fotbale taky. Co se týče Alavesu a Las Palmas, tak tam si úplně nejsem jistý nějakého zázraku. Upřímně, když jsem si vlastně tak nějak dělal takový to klasický předpredikovanou tabulku, tak jsem vlastně Alaves i Las Palmas si dal na ty sestupující pozice, že se neudrží. Deportivo Alaves mělo tradičně jako hodně teďko týmu ve Španělsku, mělo finanční problémy a mělo problémy se registrováním hráčů, takže myslím si, že tam to pro ně bude náročný, ale na tu Granadu jsem docela hodně zvědavý. Tak nesmíme podcenit ten nováčkovský elán, který často hraje velkou roli. Myslím si, že už i v prvním kole hrál, protože Granada, jak už si říkal, předvedla velmi zajímavý výkon na půdě Atletika. Alaves sice prohrál s Rayo Vallecanem po 2 penaltách 0-2, ale myslím si, že v tom zápase byl lepším týmem a Las Palmas předvedlo také poměrně zajímavý výkon, tak uvidíme, jak jim to půjde. Samozřejmě souhlasím s tím, že i vzhledem k té finanční situaci jsou nebo budou hrát asi všichni tři o záchranu, cokoliv jiného by bylo velkým překvapením. Já si pak teda, jasně, už se můžeme přidat té přestupové politice, tak jak už jsme zmínili, tak La Ligu teď sužijou obří finanční problémy. Vlastně kromě Realu Madrid, tak žádný tým si nemůže dovolit nakupovat hráče. Hodně to stísňuje finanční fair play a platové stropy, které jsou v La Lize a jinde nejsou. Vlastně prezident La Ligy Javier Tebas tak to odůvodňuje tím, že španělské kluby byly hodně zadlužené, on se je snaží odlužit. Navíc Španělsko vlastně jako země tak přestalo dávat daňové úlevy sportu klubům, takže jsou tam velké finanční problémy. A jenom 6 hráčů do La Ligy teď v létě stálo víc než 10 milionů eur, což je hrozný, když se podíváme na Premier League, jaké tam lítají částky vlastně, dejme tomu za právě Moisese Caicedo třeba teď čerstvý, tak odehraje samozřejmě vynikající hráč, ale odehraje jednu sezónu Premier League a už jde za 100 milionů eur, tak to mi přijde
To mi přijde naprosto šílený. V lize to takhle teďko určitě nefunguje. A vlastně celá La Liga utratila jenom 250 milionů eur za přestupy v létě. Z toho polovinu, z nějakých 125, tak má na starosti Real. Takže ta finanční situace je tristní a proto si žádné kluby nemůžou dovolit žádný velký posily. Hmm. Je to tak, když se podíváme na ty největší přestupy do španělské ligy během tohoto léta, tak jednoznačně vládne již zmiňovaný Jude Bellingham, který šel za více než 100 milionů eur, ale jinak už se tam bavíme o částkách výrazně nižších. Antoine Griezmann, který tedy proměnil hostování v trvalý přestup do Atletika z Barcelony 20 milionů eur, talentovaný Arda Güler do Realu Madrid 20 milionů eur a poté už máme hráče, dva vlastně hráče, Loic Badé a Jibril Sow, kteří přišli do Sevy, ta za ně utratila celkem 22 milionů eur a musí kvůli tomu i prodávat, takže například teď půjde brankář Bono do Al Hilalu, protože Sevy asi prostě nemůže dovolit ani těhle těch, řekněme, 22 milionů eur jen tak v fouzovkách vyhodit, ale musí si na ně nějakým přestupem také vydělat, takže a to se bavíme o vítězi Evropské ligy, takže myslím, že to hovoří za všechno. Ta finanční situace klubu není růžová a v konkurenci opravdu té Premier League, kde ty peníze lítají neskutečným způsobem, tak to mají španělské kluby hodně těžké. Jo, za mě krásný příklad toho této špatné situace, tak je i Betis, který vlastně bude hrát Evropskou ligu, dlouhodobě má cíl se prosadit do Ligy mistrů a vlastně svého nejlepšího hráče Sergio Canalese, tak nedokáže ho přeplatit vůči mexickému týmu. Přišel vlastně z týmu Mexika a zaplatil Betisu 10 milionů eur a dal mu, teď nevím, jestli dvojnásobný, ale minimálně o značnou část větší plat, než má v Betisu, a Betis mu kvůli finanční situaci ten plat nedokázal dorovnat, tak to už přijde alarmující, když už tým hrající o Ligu mistrů ve Španělsku není schopen se rovnat týmu v Mexiku. A vlastně i Real Sociedad, který skončil na čtvrtém místě a bude hrát Ligu mistrů, tak také měl velké přes léto poměrně problém přestupy, až když vlastně Alexander Sorloth odešel za 10 milionů eur do Villarealu, tak si mohl v tu chvíli dovolit přivést útočníka. Přišel André Silva z Lipska a skončil vlastně David Silva jako výborný hráč a neuvěřitelně důležitý v těch letech. Taky žádná pořádná posila nepřišla, takže opravdu je to hrozně. No, dalším takovým klubem, vím, že touhle pasáží třeba úplně na La Ligu nelákáme, ale ono se to ještě změní, nebojte. Dalším takovým klubem je i třeba Villarreal, který opravdu se pustil do velkého výprodeje, protože po minulé sezóně byl o jeho hráče velký zájem a Villarreal musel prostě v tomto směru, nebo nemohl si dovolit odmítat ty nabídky. Pro mě třeba až překvapivě zalevno prodal ty své klíčové hráče buď do Anglie nebo do AC Milan například, ale je to prostě tak, to, co by v Anglii dneska byla částka, nad kterou by se možná jako ředitel klubu hlasitě zasmál, tak to si třeba takový Villarreal nemůže prostě dovolit odmítnout. To tak je, to je realita. Na druhou stranu myslím si, že nemusí to být vždy jenom o velkých penězích, dokazoval to posledních letech například Real Madrid, který dokázal posilovat velice chytře tím, že si vytvořil dlouholetou úspěšnou osu. Myslím si, že dokázala to svým způsobem i Barcelona, která v té největší finanční krizi vsadila na své talenty, jako byl Balde, Pedri, Xavi, přivedla třeba Lewandowského po konci smlouvy. A myslím si, že takovým příkladem nyní je Girona. Ty vím, že si na tu její situaci hodně koukal, tak víš o tom víc než já, ale i na první pohled Girona posílá velice kvalitně. Jo, určitě. Hlavně já jsem na ní hodně zvědavý, protože ona už v minulé sezóně, já už jsem to i někdy psal na Twitteru, že pro mě to byl nejzábavnější tým La Ligy. V jejich zápasech padlo snad nejvíc gólů. Oni hrají takový ten tradiční hurá fotbal, dát více gólů než soupeř, což je za mě super, protože teď vlastně v posledních letech La Lize tak častěji a častěji vídáme
ty hluboké bloky, padá málo gólů, tak Hirona se právě tímhle tím hodně vymyká. Přišel vlastně Artem Dovbyk, který asi budou znát zejména fanouci Slávie, protože přišel z Dnipra a těsně před zápasem vlastně ze Slávy, takže velká posila, hned vlastně ty už si zmiňoval, že v prvním kole hned dal gól, vystřelil remízu s Realem Sociedad. Přišel na hostování z Barcelony Pablo Torre, velice zajímavý hráč, který vlastně loni byl považovaný za jeden z největších španělských talentů v Barceloně, se trošku zasekl, ale pokud dostane tady čas, tak si myslím, že by se mohl rozjet. Další posila pro mě trošku úplně nečekaná takových těch říše WTF, což je Daily Blind. Ano. Jak se vlastně Daily Blind přes Ajaxu, přes Bayern dostane až do Kirony, ale určitě zajímavý přestup. Určitě z skvělou zprávou je i příchod Pavla Gazaníky, který asi všichni znají z Tottenhamu. On už byl loni na hostování, teď ho dokázali koupit na natrvalo. Další zajímavý přestup je vlastně Savio, Brazilec, 19 letý jako křídlo nebo útočník. On byl hráč Troyes, ale teď byl na hostování v PSV, takže taky určitě zajímavá posila. K tomu mají vlastně už v kádru třeba Viktora Cigankova, který si vlastně nejvíc poprvé zaznamenal jsem v zápase Dynama Kyjev ze Slávy, kde byl výborný. Čekal jsem, že bude mít trošku lepší kariéru, ale teď se mu vlastně docela daří v Katalánsku. K tomu je tam kapitán Stuani jako velká legenda uruguayského fotbalu. Výborný střední záložník Alex Garcia, který za mě loni patřil k nejlepším středopolařům v celé lize. A třeba levý back Miguel Gutierrez z Realu Madrid na hostování. Takže ten tým si myslím, že je docela solidně našlapaný. Já bych jim i přál, věřím, že oni zabojují a nevím, jestli úplně o poháry, ale minimálně třeba o tu 7., 8. příčku, tak si myslím, že je to reálný. Já, kdybych si měl tipnout, tak bych klidně řekl, že do boje o poháry, nemluvím úplně o lize mistrů, ale do boje o Evropskou ligu či konferenční ligu se Chirona zapojí. Myslím, že i hned v tom prvním kole remízou na půdě Real Sociedad dokázala, že to opravdu není nereálný cíl a to posílení je značné. Když se přesunu jenom na chvilinku do toho boje úplně o nejvyšší patra, myslíš si, že boj o titul bude opět v rukách dvojice Real a Barcelona, nebo že do toho někdo dokáže zasáhnout? No, samozřejmě by se mi líbilo, kdyby to bylo napínavější, bylo to mezi třema týmama, ale upřímně nevím, jestli Atletico má na to tu kvalitu, aby celý ročník udrželo boj o titul. Ona samozřejmě nějak moc neoslabili, Diego Simone si vlastně si na tiskovce před sezónou pochvaloval, že s tím týmem je takhle spokojený. Oni teď mají co napravovat, protože po tom titulu z roku 2020, tak teď dvě sezóny vlastně vypadly z boje o titul už někdy v zimě, už od ledna se s nima vůbec nepočítalo, takže minimálně cíl pro Colchoneros bude, aby a se do toho... Ani v pohárech to nebyla žádná sláva. No, ono už vlastně na jaře už se trošku vyklala židle pod Simonem, nakonec teda zůstal. Ale upřímně nevím, myslím si, že ten vzorek je ještě teďko malej, ten zápas oni vyhráli celkem v pohodě, když Granada předvedla dobrý výkon. A útok mají silný, trošku nevím, ta obrana, jestli není podle mě tak silná, jako byla v dřívejších letech, na čem si Diego hodně zakládal a díky čemu vlastně oni dokázali ty zápasy vyhrávat 1-0 a 2-0, tak teď si myslím, že ta obrana není tak silná. A upřímně si nemyslím, že by nějak víc zasáhli do boje o titul. No, myslím si, že Simona Atletico a to, co on s ním dokázal a dokazuje, si dá na jeden díl našeho podcastu, ale to někdy později. Já bych ještě zmínil tři jména, která tady nepadla a já se na ně hodně těším v La Lize. Tím prvním je Isco. Obrovský talent, který se ale vrací po půl roce, kdy neměl žádný tým a vlastně dá se říct po roce, kdy pořádně nic nepředvedl, protože ten půl rok v Sevě byl velkým zklamáním. Teď zůstává v Sevě, ale přešel o pár kilometrů dál ze stadionu Sánchez Pizjuana na Vicente Villamarín stadion Betisu a bude hrát tedy za Betis. Hned v prvním zápase byl v základní sestavě a předvedl kvalitní výkon. On sám mluví o tom, že už si zase srovnal hlavu a ví, že je potřeba makat, že chce ještě kariéru restartovat. V Betisu ten prostor dostane, tak já jsem moc zvědavý, jestli se opravdu ještě vrátí do té formy, kterou měl v Realu Madrid.
Musím zmínit i Ilkay Gündogana, pro mě poměrně překvapivý přesun vlastně po konci smlouvy z Manchester City do Barcelony, ale chápu, že když x let žijete ve městě jako Manchester, tak prostě nabídka Barcelony je velice lákavá i z důvodu toho života. A samozřejmě Manchester City vyhrál všechno, teď by asi chtěl vyhrávat s Barcelonou, pro mě je to pořád velice jako nadprůměrný hráč a jsem zvědavý, jak zapadne do toho stylu Barcelony, který je přece jenom trošičku jiný než Manchester City. A potom bych se podíval i na trenérskou lavičku a pro mě také velmi překvapivý příchod Rafaela Beníteze, troufnu si říct legendárního trenéra, ač určitě ne každý ho miluje, na lavičku Celty Vigo, tak na to jsem taky hodně zvědavý, na tohle spojení. Já souhlasím s tím, já bych ještě přidal, ale jsem hodně zvědavý na Osasunu, jak si povede, protože pro ně jeden vlastně historický úspěch, dokázali se dostat do předkol konferenční ligy, pokud se vlastně dostanou, myslím, že jsou teda v předkole, pokud se vlastně dostanou do základní skupiny, tak bude to pro ně netradiční, nebo ne tradiční, ale vždycky to také pro ty malý kluby nezvyk, že nejsou tolik zvyklí rotovat, většinou hraje ustálená jedenáctka, k tomu 3-4 náhradníci, takhle by museli trošku ten tým točit a já jsem na to hodně zvedavý, jak si povedou. Na závěr hlavního tématu bych zmínil rozhodčí, protože chtě nechtě je to velké téma ve Španělsku a obecně panuje názor i třeba mezi českými fanoušky, co jsem zachytil nebo pravidelně zachytávám na Twitteru, že jsou asi největší slabinou La Ligy. Jak ty se na tohle díváš a kde třeba vidíš prostor ke zlepšení? Já s tím jednoznačně souhlasím, za mě kvalita rozhodčích ve Španělsku je opravdu špatná, i když ono ta mezinárodní listina o tom moc nevypovídá, protože je na ní docela do španělských rozhodčích, ale jak si říkal, v zápasech jsou tam dost často velké chyby a často se třeba fanouci Realu a Barcelony tak se předhánějí o tom, kdo komu víc jako nadržoval. Za mě to není tak, že by někdo chtěl výrazně někoho upoškodit nebo upřednostnit, ale prostě ta kvalita tam opravdu není. Ono, každý rozhodčí je jiný a tam je za mě největší chyba v tom, že ve Španělsku vlastně ty rozhodčí nemají stejný metr, že každý to bere trošku jinak. Jeden, jako třeba teďko, mám pocit, co to Grádo se jmenuje, rozhodčí, který teďko pískal Barcelonu z Getafe, tak ten třeba nechával volnější metr, proto z toho byla taková trošku řezničina. Pak jsou rozhodčí, řeknu typu teď nevím, ale určitě bych mi pak doplnil, tak kteří vlastně pískají každý menší dotek a jsou i rozhodčí, kteří třeba naopak snaží za každou cenu být vlastně hlavní postavou toho zápasu, což nikdy není dobře, takže úplně nevím, jestli je nějaká přirozená cesta, jak tohle zlepšit. Myslím si, že by mohlo pomoct, kdyby třeba, jak jsem říkal, trošku se nastavil jednotný metr, který by všichni rozhodčí dodržovali a samozřejmě asi i trošku větší respekt od hráčů, protože jsou tam často hádky. To je asi hlavní věc, kterou mám k tomu bodu já. Myslím si, že je potřeba, aby španělští rozhodčí měli větší respekt hráčů a pokud si ho nedokáží tedy získat sami, tak musí zasáhnout liga. Jako to třeba teďka udělali v Anglii, kdy prostě jednoznačně vyhlásili a hned v tom prvním kole se to i dodržovalo, že pokud bude hráč, který není kapitánem, prostě běhat za rozhodčím a něco mu vysvětlovat nebo se s ním hádat, okamžitě fasuje žlutou kartu a já si myslím, že tohle je jednoznačně cesta. Asi na začátku bude bolet, bude tam těch karet opravdu hodně, ale je pravda a kazí to obraz La Ligy, že až moc často se tam vytváří ty hloučky, strkanice, nadávky a tak podobně a mě osobně to mrzí a myslím si, že v tomhle směru by rozhodčí měli být jednoznačně razantnější. Druhou věc, kterou bych zmínil, je používání VAR. Přišla zpráva, že od La Ligy přišla klubům informace, že se v této sezóně bude používat méně
než v těch minulých, a to je něco, co já jednoznačně kvituji. Myslím si, že VAR je dobrý nástroj, ale je to nástroj na opravu zjevných chyb rozhodčího a neměl by to být nástroj, který po každém gólu začne hledat, jestli se tam někde něco nestalo, jestli náhodou tam na půlce ho trošku neštrejch a není to faul. Myslím si, že tohle by mělo být na tom hlavním rozhodčím a VAR by měl opravdu řešit. Byl offside, ano, ne, tam je to exaktní věc, naprosto jasná, a potom by měl řešit, prostě byl tam jasný faul těsně před tou situací, byla tam jasná ruka těsně před tou situací, a pokud je to nejasná situace, mělo by to být na rozhodnutí toho sudího na hřišti. A Anglie zase v tomto i opravdu musím dát za příklad, už na to přešla v minulé sezóně a bylo to pro mě, pořád se tam samozřejmě stanou divná rozhodnutí i s VARem, ale to neodstraníme, furt je to o lidském faktoru, ale myslím si, že by se z fotbalu opravdu neměl stávat sport, kde bychom pomalu měli hrát na čistý čas, protože budeme každou chvíli koukat na video. Nemůžu souhlasit víc, pak jako zrovna ve Španělsku jsem si měl problém, že tam ten VAR opravdu až nadužívali a při každý možný situaci hledali nějakou, jestli tam náhodou něco nebylo, a to pak kazí ten fotbal, kazí to emoce. Takže menšený užívání je za mě určitě dobrá cesta. Zajímá mě taky hodně, jak se La Liga nebo případně rozhodčí popasují s rasismem, který v minulý sezóně hodně rezonoval, zejména ve spojení s Viniciusem. A La Liga vlastně se chce proti tomu víc omezit. Už na jaře vlastně to trvalo to celou sezónu. Řekněme, první půl rok nic moc se vlastně nedělo. Maximálně kluby, pokud ty viníky našli, tak zakázali fanouškům vstup na stadion na nějakou dobu. La Liga proti tomu nějak moc, samozřejmě vždycky hráče podpořila a odsoudila to, ale žádné kroky proti tomu nebyly. Na jaře už se do toho trošku víc opřela, nejvíce vlastně po zápase Real Madrid s Valencií, kde už to bylo opravdu neúnosné. Jsem zvědavý, jak jestli tato kauza, nebo ne kauza, ale spíš tento problém bude rezonovat i v nový sezóně, nebo jestli se podaří to konečně, asi ne úplně vymítit, to asi nebude úplně nikdy, ale minimálně nějak hodně potlačit. Já věřím tomu, že jo, protože jednak vidím, že La Liga opravdu ty kroky teď činí, a činily se i kluby a vlastně i v první řadě policie, která ty viníky našla poměrně rychle a kluby je poměrně tvrdě potrestali. Takže já věřím tomu, že tahle výzva, která před La Ligou stojí, tak se jí podaří výrazně vylepšit. Uvidíme, jak to bude u těch rozhodčích, uvidíme, jak to bude u fanoušků hostujících týmů nebo třeba i těch domácích. Závěrem asi můžeme říct, že výzev je hodně, ale ta cesta, kterou teď La Liga nastoupila, se zdá správná a zajímavá. Já se na tu sezonu moc těším. Určitě. Tak, na samotný závěr prvního dílu Golaza se podíváme na vítěze a poraženého uplynulého týdne, kterého jsme si každý vybrali svého, a poté vás také pozveme na víkend následující. Tak Dave, začnu u tebe, kdo je tvůj vítěz týdne? Tak můj vítěz týdne je Memphis Depay z Atletika Madrid, protože on proti Granadě vlastně trefil vítězný gól, ale neuvěřitelným způsobem, mám pocit, že to bylo někdy zhruba z 30 metrů, narval vlastně skoro z kroku ránu do šibenice a hned v prvním kole se podle mě přihlásil do soutěže o gól roku, takže za mě je to Memphis. To byl opravdu nádherný gól. Já musím říct, že tady jsem zvolil trošku takovou vtipnější variantu a pro mě vítěz týdne je brankář Kepa, protože když se podíváme na to, jak na tom byl ještě třeba před půl rokem, tak bychom asi netypli, že bude novou jedničkou Realu Madrid. Samozřejmě k tomu přispělo nešťastné zranění Thibauta Courtoise a to, že Kepa ještě nepodepsal Bayernu a naopak Chelsea s ním nebyla až tolik spokojená, tak ho byla ochotná uvolnit na roční hostování, ale myslím si, že pro něj je to velký zvrat v kariéře a velká šance se zase nastartovat zpátky. Jednoznačně, já se nejhodně zvědavý, jak si povede, bude pod velkým tlakem, ale teď na jaře už měl dost zlepšený výkony, takže myslím si, že by to mohl zvládnout. Když se dostanu k poraženému, tak pro mě je to záložník Barcelony Rafinha, který neunesl
nervy a, nebo nezvládl nervy a neunesl to neustálé pošťuchování a foulování od hráčů Getafe. Na jednu stranu se mu nelze úplně divit, musím říct, že bych s tím také měl značný problém, to ano, na druhou stranu je to profesionál a nechal se vyhecovat a vlastně splnil Getafe to, co oni tím chtěli docílit za ošklivý faul, ten dostal červenou kartu a nejenom, že oslabil Barcelonu v tom samotném zápase, ale hlavně ji oslabil i určitě na minimálně dva, možná i více následujících zápasů, takže pro mě je on tentokrát tím poražený. Jak říkáš, určitě taky pro to mám pochopení, ale je to dědická chyba, kterou by si hráč Barcelony měl odpustit. Za mě je poraženým týdne João Félix, který se vrátil po hostování v Chelsea do Atletika, ale vlastně hned po návratu tak dal najevo, že v Atletiku být nechce. Doufal, že mu přijde nějaká dobrá nabídka a z Madridu okamžitě poputuje pryč. On v jednom rozhovoru dokonce se vyjádřil tak, že obdivoval Barcelonu a byla to pro něj volba číslo jedna a že by strašně rád hrál za Barcelonu a to samozřejmě fanouci Atletika neradi slyší. On mluvil se taky o jeho špatném přístupu v přípravě. Teď nevím, jestli je to úplně pravda, ale slyšel jsem taky něco o tom, že odmítl vlastně uctít minutou ticha před zápasem, takže při zápase vlastně vlastní fanouci Atletika, tak při vyhlašování jeho jména, tak Felixe vypískali a když po zápase hráči, co nenastoupili, on se nešel vlastně ani rozcvičovat, protože Simone s tím teď vůbec nepočítá, tak hráči, co nehráli, tak něco dobíhali na hřišti a ještě zůstalo několik fanoušků Atletika, kteří ho počastovali hodně ostrými nadávkami, takže za mě je to João Félix. No, musím říct, že tohle je poměrně smutný příběh a určitě budeme zvědaví na to, kam budou směřovat jeho další kroky. Bohužel Atletico za něj logicky bude chtít dostat ještě aspoň poměrně dost peněz a vzhledem k jeho výkonnosti ani hostování Chelsea mu nepomohlo, tak se trošku bojím, že jediný, kdo bude ochotný ty peníze zaplatit, bude opět nějaký arabský klub, ale uvidíme. Každopádně je před námi další víkend plný španělského fotbalu, já se na něj moc těším a pokud bych vás měl pozvat na jeden konkrétní zápas, tak bych volil právě utkání Atletika, které se představí na půdě Betisu. Za prvé se bude hrát v neděli ve 21:30, což možná není úplně nejatraktivnější čas, na druhou stranu už ubude konkurence všech ostatních lig, včetně české či anglické, takže bude prostor a za druhé já se moc těším na atmosféru na stadionu, protože Betis je vyhlášený tím, že atmosféra tam bývá opravdu elektrizující a zvlášť když půjde o první domácí zápas, poté co Betis v prvním kole vyhrál a ještě bude hostem tým z Madridu věhlasné Atletico, tak věřím tomu, že opravdu bude na co koukat. Za mě určitě taky největší lákadlo Betis s Atletikem a dost se na to těším. My se podíváme ale ještě na jeden zápas, což za mě na první pohled třeba nemusí být až tak lákavý, ale určitě to má svoje kouzlo a je to Barcelona s Cádizem. Ono sice Cádiz je tým vlastně hrající o sestup, ale pro Barcelonu to byla noční můra, protože Cádiz teď hraje čtvrtou sezónu už po návratu mezi elitu a vlastně Barcelona s ním měla velké problémy, protože hned po návratu mezi elitu tak Cádiz v prvním zápase Barcelonu porazil 2-1, v odvětě na Camp Nou se vlastně zrodila remíza 1-1, tenkrát to bylo vlastně všude, protože Barcelona měla 85% držení míče a 21 na střely, Cádiz i s tím nedokázal uhrát remízu. V další sezóně vlastně se v Cádizu zrodila remíza 0-0 a v odvětě Cádiz dokázal dokonce vyhrát na Camp Nou, takže za 4 zápasů Cádiz dvakrát vyhrál, dvakrát remizoval. Po loni si Barcelona už trošku spravila chuť, Cádiz dvakrát porazila, ale myslím, že Cádiz teď dokázal v první kole, naladil se výhrou a myslím si, že by znovu mohl Barcelonu pozlobit. No, musím říct, že ze 3 zápasů na Camp Nou prohrát jenom jednou je naprosto fantastická bilance, co by za to naprostá většina klubů v La Lize dala, že včetně Realu Madrid. Ale takže to bude zajímavé. A tím bychom se s vámi asi v prvním díle Golaza rozloučili. Moc děkujeme za pozornost a i vaše ohlasy, které jsme již zaznamenali.
Věříme, že budou jenom přibývat a pokud se vám Golazo líbí, tak samozřejmě budeme rádi, pokud nás budete sledovat i na sociálních sítích a dáte nám odběr na Spotify či na YouTube. A budeme se těšit do dalšího dílu. Určitě, uslyšíme se zase příští čtvrtek. Mějte se fajn.